Takže čau tady dělal si tam u mého prvního let's playe ze hry Minecraft. A jsme tu v mém singleplayerovém světě. S tom se nejde snížit, nám tak jako nepočeš. Jsme tady v mém singleplayerovém světě, kde si hraju jen tak pro sebe. V tomto díle bych vám ho chtěl ukázat. A potom další díl by už byl normální z multiplayerového nebo z YouTubeka. Takže mám takové to začátek království. Nic moc nemám, tento svět je na achievementy. Diamanty se mi nepřičily, protože jsem neměl, protože železo jsem našel u vesničanů. Takže diamanty vlastně co mám tady, pak 3 a tohle jsou moje vzácnosti. No a mám tady takovou tu zátoku bych řekl. Tady mám enchanting room, vezmu se našeho pejska, čekaj, já se najím, koukej se na to. Ještě jsem nekrměl, no nevadí. Půjde tam. Tady buduju. Tady já buduju takovou velkou místnost, která bude později na třídička. Nevím, jestli dát tu druhou sérii nebo jako tu naši společnou sérii bych chtěl dělat s modem, ale nevím jakým. Takže ještě tak napište do komentáře. Takže takhle teda vypadá nějak zepředu. Chudák pes. Takhle nějak vypadá zepředu, potom mám ještě nahoře něco. A teď jsem tady právě sekal, protože chci vysekat. Já chci síry a posekám. Chci si udělat farmu na stromy, protože mám v plánu. Nevím, jak to vypadat nebo co to bude, ale mám v plánu tady tohle jezero udělat, aby jakože vám to můžu tak názorně ukázat. Když se podíváte, ježišmarja, ne, tak vlastně to bylo takhle, ale buď s těmato, anebo s světlýma, budu s břízovýma, takže ještě nevím, se budu ještě rozhodovat. Ale tak, no. Tam je holí, které tady nechávám. Nechci ho kopat si. A co si čekat černý? Bez tichnik nepovím, že? A tak krásně nahoru. Jsem měl takový svůj tunel. Tady to nám vůbec hotové. A já tak, nevím, ani nevím moc dlouho. Tady mám zvířata, které ještě jsem nepřivedl. A tady byla taková plošinka, jak jsem tak položil. Taková plošinka, to je všechno, co tady mám. Nic jistě teď nemám, protože jsem ještě moc nehrál. Ale dá se to. Takže tak, no. A asi ještě tak mluvám, jestli tady vidíte nějaký červený, tady nějaký červený okruh. To si ještě tak mluvám. Ale nemůžu. Potřebuji vidět, jak to natáčím. Takže já si myslím, že tohle tady v tom chci posekat tam ze stromy. Tady se na to vrhneme a spravil bych fakt tady tyto stěny, nebo ten strop. A zasadil bych další síry. Ty stromy, jinak to se kraje celkem rychle. To je celkem super. Takže. Oni hlavně jsou z toho jablka, kterýma se dá živit a já jsem s jídlem celkem mizerně. Pořád potřebuji i ty zvířata. Ale mám je. A na jak hraju vůbec easy. Máme si normál. Když už.
Takže. No, nevím jak ta Let's Play série bude dlouhá. Ještě asi, tady mám Shaken Fidget icon, tady vidíte. Zobrazení, ale tak. Takže. Pardon. To se omlouvám. Ale tak teda budeme pokračovat. No nevím, díly budou po 10 minutách, nebo teď takhle. Mám také krátké. A když jsme všichni stíhali. Budou to prostě na ty let's play na více dílů, protože ještě si nemůžu, nebo ještě jsem si nekoupil plnou verzi je toho Bandicam, tady tohle z toho, ta aplikace, no, nebo programu a u mě se to celkem ověřil, ale ještě hledám nějaké, takže nevím za jak dlouho to objevím. No, jak jsem štěčnil, celkem už mi tady roste to dřeva. Víš. Takhle. Si myslím, že můžeme rovnou zasadit. Nějaký. Ale musím pak udělat plošinku, aby to nevyrostlo, víš jak, nevyrostlo jak je to upřímně. No, každopádně. Já si myslím, že tohle z toho světa, co se viděli, jste myslím, že viděli dost. Jsem to chtěl dokázat, v dalším díle už uděláme svůj vlastní sérii. Rozjedeme youtuberskou a tak se tím mějte a tím ahoj.